Bonjour, vítejte u dalšího videa z Battlefieldu a tentokrát si ukážeme kampaň, takže budeme to natáčet asi po jedný hře na kolo a dáme si normální obtížnost. Tady to první video bude kratší, protože ta první mise je vážně hodně krátká. A nevím. Se to načne, tak se do toho prostě pustíme. Hrajeme tady vlastně za Blackborna, který je podezřívaný ze vlastizrady a postupně se to odhaluje z pohledu jiných postav a všeho možného. Jiných postav z jeho pohledu a poodhaluje se to, jak to ve skutečnosti bylo. Už by to mohlo být, protože já nevím, co mám říkat. Dobrý, máme to. Takže jo, že tady to byla fakt hezká animačka a tu se můžeme vrhnout do hry, se vrhnu vůlkačku. Ne, ne, ne. Pohoda. Pojď, co máš? Nic nám nedáš? Jak jde? To nemám třeba pomoč. Na ty blbý. A co ty máš? Nic? Nic. To zase? Dokonce, co? Tahni. Takže... Ne! Tady ty klikačky mi moc nejdou, takže se překvapuje, že asi když tak ty klikačky lamit. A jakože lamit, jakože šlo hodně. Tady ten chlapík nám tady dělal nějakou bombu, takže se to navětšel. Já se jenom tak nenechám, počkej, já to zabiju. Čupé si rozbíjí na klávesnici. Přebít pánové, jo? Jo, jo. Je tak prostě, že se to ještě pohodičko koupilo. Pak jak můžete vidět, je to úplná pohoda. A tady zase ta bomba. Palme, palme! No, už dáme to stavit. No, a tady to bude asi konec pro dnešní video. Jenom jako takový úvod, jsme tady viděli první misi a příště si ukážeme tu druhou, takže čau čau.